zdobí tmavě temná. Za ruku dívku... Maruška Křížová zahájila hudebním vystoupením vernisáž výstavy mladé petrovické výtvarnice Nikoly Trojanové ve výstavní síni před zámčí. Tady můžete až do 27. října tohoto roku zhlédnout především její díla věnovaná krajině, ale nechybí zde ani díla grafická. Ostatně v současné době právě obor grafika studuje na Západočeské univerzitě v Plzni. Autorka ke své tvorbě mimo jiné říká, že jejím hlavním cílem je vyjádřit vlastní vztah k přírodě a zachytit atmosféru krajiny. To se jí bezesporu daří a milovníci umění to jistě ocení. Ale není to jediný její zájem, ostatně to se dozvíte právě na výstavě. Otevřeno je denně od 9 do 16 hodin. A ona jen svý slzy poliká. Nechte jí, pane, když jej slza kane na prázdné plátno malovat. Ta-ta-ta-ta, štětec do ruky vzít a malovat vlastní svět.